Ahoj všichni, já jsem Gitka a vítám vás u dnešního videa. Dnešní video teda bude o řasakoulích. Řasakoule jsou teda teďka docela trend poslední doby, já je tady mám taky. Jsou moje, mám teda 3. Dvě velké a jednu malinkou tady. Pak vám ukážu teda i čištění a teď vám teda něco o nich řeknu. Řasakoule je teda druh vlasovité řasy, která teda pochází, nebo je hodně rozšířená hlavně v Japonsku a na Islandu a taky ve Skotsku a Estonsku. A žije teda v řekách, kde jí obrací proud, takže vy si s ním musíte hrát a třeba mezi dlaněma jí otáčet nebo různě mačkat a tak, takže taky taková antistresová věc. Takhle teda s ním můžete to, nebo jí můžete různě tvarovat. A je to teda hodně antistresový, když ji zmačknete. A já myslím, že se to musí líbit spousta lidem. A v těch řekách nebo jezerech tak můžou dorůst až do průměru 20 až 30 cm. Rostou teda tak půl až centimetr za rok. Takže rostou hodně pomalu a když máte teda v akvárku, tak dorostou tak 10 cm. A v rozmezí, když jsou jen 1 až 3 měsíce, tak mohou mít malý řasakoule a můžou mít teda až 10 přírůstků. A normálně teda v tom Japonsku třeba tak se můžou dožít až 100 let. Ale většinou v tom akvárku tak se vám dožijou tak 25 až 30 let, což je teda, mi přijde, taky hodně velký věk. A působí teda spíš jako dekorace a můžete, pokud máte akvárko s rybičkama, tak je tam určitě dejte a oni vám můžou zajistit čistější prostředí. Nevím, teda nevyhovuje to všem rybičkám, takže to se když tak poradí třeba bez Berimexu. Ideální teplota je teda 0 až 28 stupňů, jelikož tam, kde je jejich přirozené prostředí, tak je velká zima. Řasakoule teda můžete dát do čehokoliv, ať už do akvárka nebo do takovýchto skleniček. A prostě do čehokoliv jiného, kde ani dobře uvidíte. Řasakoule opravdu potřebuje jenom malý prostor. Já jsem nezvolila hodně velké akvárko, protože jsem nevěděla, jak bude velké, ale určitě je můžete dát třeba i do nějaké okrasné skleničky nebo vázy. A jak už jsem vám ukazovala, tak já mám teda ty řasakoule 3. Mám už je teda asi 3/4 roku. Ta největší je tady, ta se jmenuje Fluffy, potom tady menší se jmenuje Bublinka a ta nejmenší, což je malé řasakoule od Bublinky, tak se jmenuje Teddy. A já mám teda už 3/4 roku, jak jsem říkala, a zatím jako nějak nevidím ani žádnou změnu, jak by vyrostly, takže opravdu je to hrozně nepatrný. A já si myslím, že se můžeme asi vrhnout na čištění. Jak můžete vidět, u těch řasakoulí už je to slizký, takže v tu dobu víte, že už to máte teda vyčistit a čistí se teda jednou za 10 až 14 dní. Potom teda vždycky z toho akvárka vyleju vodu. A potom postupně začnu vyndávat i ostatní věci, jako jsou řasakoule nejdřív a potom mušle a kamínky.
většinou akvárko teda umeju jarem a vyčistím ho pořádně houbičkou. Když teda akvárko dočistím, tak si vemu papírové utěrky a jdu ho kolem dokola otřít. Když akvárko dotřu, tak do něj vrátím kamínky a všechny lastury. Potom do akvárka naleju vlažnou přefiltrovanou vodu z konvice. Je dobré, když je odstátá přibližně jeden den a mně se do akvárka teda vejde nalít celou, aby to stačilo. Pak vždycky řasa koule ještě omeju pod vlažnou vodou a trochu se s nimi pohraju. Jelikož jsou slizké, tak je meju nějakou chvíli a pak je dám do akvárka. A když řasa koule umeju, tak už jenom hodím do akvárka. A takhle teda vypadá moje krásně umyté a čisté akvárko. Tohle by bylo teda asi pro tohle video všechno, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!